Tak tady máme toho vodouše rudonohého, který mě asi uletěl předtím. Teď jsem ho konečně našel. No, málem jsem ho přehlédl, je hrozně daleko, to je takových daleko přes 250 metrů, možná i 300 metrů je. Já jsem ho našel úplně náhodou. To byla opravdu náhoda, že jsem ho zahlédl. Pouhým okem vůbec není viditelný. No tak před chvilečkou se tam krmil, sbíral cosi a teďka přestal zas nějakou akci, činnost. Takže vodou žru do nohy. Ještě před týdnem jich tady bylo, myslím, do 15 kusů nebo tak nějak, 10 až 15, 12 až 15, no tak nějak ty počty byly, já jsem nikdy přesně nepočítal. A teďka tady zůstal pravděpodobně snad jenom ten jeden kus. Jo, protože tady před týdnem se určití lidé rozhodli, že to budou kroužkovat, už tady tak rozplašili, že ti ptáci zmizeli. Nejenom ten kozobci, ale i ti vodouši rudolozi, kteří tady jinak hnízdívají, jako jo. Vodouši šedí jsou úplně pryč. Ti taky zmizeli po té akci slavné. Mohl by se rozletět, aspoň kousíček popoletět. Aby jsme viděli ty jeho výsostné znaky, krásné.